V následujících dnech na sebe budeme muset být velmi opatrní, čeká nás totiž skutečně tropické počasí. Dobrý páteční večer vám přeje Karla Mráčková, vítejte. Nejen nad střední Evropou bude panovat oblast vysokého tlaku vzduchu, takže nad většinou starého kontinentu čekáme slunečné počasí s vysokými teplotami. V noci žádné srážky, noční a ranní teploty 18 až 14 stupňů. Nejvyšší odpolední 29 až 33 na horách v 1000 metrech nad mořem, teplota okolo 25. A během dne se také nedočkáme žádných srážek, ba právě naopak, bude velmi málo oblačnosti, převážně jasno až skoro jasno. Pozor, biometeorologická předpověď pro Čechy 3, pro Moravu a pro Slezsko 2. Důvod je stejný, velmi vysoké teploty, buďte na sebe velmi opatrní, vítr povane slabý, proměnlivý. V neděli i v pondělí u nás bude jasno až polojasno, odpolední teploty okolo 31 stupňů. V pondělí pak čekáme ale při přechodně zvětšené oblačnosti ojedinělé bouřky. V dalších dnech pak čekáme oblačno až polojasno, místy s přeháňkami nebo s bouřkami, nadále s velmi vysokými teplotami. Hezký večer.